Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, ať je s vámi se všemi. Vítám vás na mši svaté, která je pro nás připomínkou oběti Pána Ježíše a jeho zmrtvých vstání. Proto litujme nejprve svých hříchů. Byl jsi poslán uzdravovat duše, Pane, smiluj se nad námi. Přišel jsi pozvat hříšníky, Kriste, smiluj se nad námi. Sedíš po pravici Otcově a zastáváš se nás, Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, studnice milosrdenství a dobroty, ty nám dáváš příležitost, abychom svou hříšnost léčili modlitbou, postem a štědrostí. Pohleď, jak ve svědomí cítíme svou vinu a pokorně se z ní vyznáváme. Ukaž na nás své veliké slitování, odpust nám a pozvedni nás k sobě. Prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení z druhé knihy Mojžíšovi. Bůh vyhlásil všechna tato přikázání. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nebudeš mít jiné bohy mimo mě. Neuděláš si modlu, totiž žádnou podobu toho, co je nahoře na nebi, dole na zemi nebo ve vodách pod zemí. Nebudeš se ničemu takovému klanět ani tomu sloužit. Já, Hospodin, tvůj Bůh, jsem Bůh žárlivý. Stíhám vinu otců na synech do třetího i čtvrtého pokolení těch, kdo mě nenávidí, ale prokazuji milosrdenství tisícům pokolení těch, kdo mě milují a zachovávají mé příkazy. Nezneužiješ jména Hospodina, svého Boha. Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jména zneužíval. Pamatuj na den sobotní, že ti má být svatý. 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci. Ale 7. den je den odpočinutí Hospodina, tvého Boha. Nebudeš dělat žádnou práci ani ty, ani tvůj syn a tvá dcera, ani tvůj otrok a tvá otrokyně, ani tvůj dobytek, ani přistěhovalec, kterého jsi přijal k sobě. V 6 dnech totiž učinil Hospodin nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, a 7. dne odpočinul. Proto Hospodin dní sobotnímu požehnal a oddělil ho jako svatý. Cti svého otce i svou matku, aby dlouho žil na zemi, kterou ti dává Hospodin, tvůj Bůh. Nezabiješ, nezcizoložíš, nepokradeš. Nevydáš křivé svědectví proti svému bližnímu. Nebudeš dychtit po domu svého bližního. Nebudeš dychtit po ženě svého bližního, ani po jeho otroku, ani po jeho otrokyni, ani po jeho bíku, ani po jeho oslu, vůbec po ničem, co patří tvému bližnímu. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Hospodinovy výroky jsou pravdivé, zároveň však i spravedlivé. Dražší nad zlato, nad hojnost zlata ryzího, sladší jsou nad med, nad šťávu z plástu. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanů. Bratři, Židé si přejí zázraky, Řekové zase hledají moudrost, ale my kážeme Krista ukřižovaného. Židy to uráží a pohané to pokládají za hloupost. Ale pro ty, kdo jsou povoláni, ať jsou to Židé nebo pohané, je Kristus Boží moc a Boží moudrost, neboť pošetilá Boží věc je moudřejší než lidé a slabá Boží věc je silnější než lidé. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Když moudr vpravo vysí, Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Byly židovské Velikonoce a Ježíš se odebral vzhůru do Jeruzaléma. V chrámě zastihl prodavače bíčků, ovcí a holubů i směnárníky, jak tam sedí. Tu si udělal z provazů důtky a vyhnal všechny z chrámu, i s ovcemi a bíčky. Směnárníkům rozházel peníze a stoly jim zpřevracel a prodavačům holubů řekl, jděte s tím odtud. Nedělejte z domu mého otce tržnici. Jeho učedníci si vzpomněli, že je psáno, horlivost pro tvůj dům mě stravuje. Židé mu však namítli, jakým znamením nám dokážeš, že tohle smíš dělat? Ježíš jim odpověděl, zbořte tento chrám a ve třech dnech jej zase postavím. Tu Židé řekli, tento chrám se stavil 640 let a ty, že bys ho zase postavil ve třech dnech. On však to řekl o chrámu svého těla. Teprve až byl vzkříšen z mrtvých, uvědomili si jeho učedníci, co tím chtěl říci a uvěřili písmu i slovu, které Ježíš řekl. Když byl v Jeruzalémě o velikonočních svátcích, mnoho jich uvěřilo v jeho jméno, když viděli znamení, která konal. Ježíš se jim však sám nesvěřoval,
protože znal všechny a nepotřeboval, aby mu někdo něco o lidech vykládal. Sám totiž věděl, co je v člověku. Slyšeli jsme slovo Boží. Známe všichni dobře ten příběh o Davidovi a Goliášovi. Když se David vydal do boje proti Goliášovi, tak bylo všem kolem všechno jasné. I Goliáš volal, copak jsem pes, že na mě jdeš z holí. A král Saul Davidovi radil, ať raději nebojuje. Ale David se nedal odradit. Hospodin mě vyvedl z mnoha horších situací, pomůže mi i proti tomuhle protivníkovi, říkal. Boží věc, která se jeví jako slabá, je silnější než lidé. To může být třeba pohled na současnou církev. Svatý Pavel ale tvrdí, že Boží věc je silnější než lidé, tedy jinými slovy na jiném místě říká, když jsem slabý, právě tehdy jsem silný. My se většinou snažíme být silní. I v té postní době se snažíme být silní, abychom zvládli svoje předsevzetí, abychom udělali to, na čem si myslíme, že ta postní doba stojí, abychom byli připraveni na Velikonoce. Ale tím také můžeme Bohu znemožňovat, aby na nás ukázal svoji moc. Ona totiž slabá Boží věc je jenom zdánlivě slabá. Boží moc, Boží sílu zakusí hlavně ten, kdo se jí poddá. Slabý člověk potřebuje oporu, prosí o pomoc, je otevřený pro Boží působení. Je ubohé se samozřejmě naparovat nějak před lidmi nebo před samotným Pánem Bohem, ale přesto zkusme tady o tomto chvíli přemýšlet. Kdo byl slabší než Pán Ježíš, který nesl kříž na Golgotu? Kdo je zdánlivě slabší a mírnější než ten, kdo se tam dobrovolně nechá přibít na kříž? Kdo v bolestech umírá? A přece zkusme se přidržet Ježíšova kříže. Je to znamení potupy, porážky, odsouzení samozřejmě, ale pro nás, pro věřící, je to především znamení definitivního Božího vítězství nad lidským hříchem, nad naší lidskou bídou. Je to znamení našich otevřených možností, které nám Pán Bůh dává právě skrze kříž, skrze naši víru. Podobně můžeme říci, kdo je slabší než vážně nemocný člověk, který je upoutaný na lůžko a není schopný sám si podat třeba ani skleničku vody. Chardin, veliký vědec, kněz jezuita, měl sestru, která byla léta upoutaná na lůžko. A on, člověk, který byl skutečným velikánem a procestoval celý svět a mnohdy přednášel, psal knihy, tak jednou napsal, zatímco jsem se snažil probádat zemi a oceány a hledal tajemství stvoření, ty jsi, moje sestro, na svém lůžku bolesti ve svém srdci proměňovala nejhlubší mraky v Boží světlo. Kdo z nás dvou v Božích očích udělal víc? Kdo koho vlastně podpírá, si můžeme dát otázku. Zdraví nemocné? Nemůže to být i naopak? A ještě něco jiného bych chtěl dnes dodat.
Je možné, že někteří prožijeme velikonoční svátky bez společného slavení bohoslužby zde v kostele. Ani v nejmenším to ale neznamená, že Velikonoce nebudou. Ježíšovi učedníci přece prožili Ježíšovo vzkříšení za zavřenými dveřmi. A on tam vzkříšený za nimi sám přišel. Tak si myslím, že je čas připomenout si, co vlastně věříme o Ježíšově přítomnosti. Církev říká, že Kristus je stále přítomný v Eucharistii, že je přítomný ve svátostech, že je přítomný ve svém slově a ve společenství věřících. To, že se nedostanu do kostela, že jsem úplně připravený o setkání s Ježíšem, to nemusí být pravda. Každý jednotlivec, každá rodina jsme zváni k tomu, abychom Ježíše nalézali v jeho slovech, v bližních kolem nás, ve společenství, které vytváříme, třeba i doma. Ten následující čas nám může přinést také odpověď na otázku, jaká je a na čem stojí vlastně moje víra. Jestli nezačíná a nekončí osobní účastí na bohoslužbě zde v kostele. A nezapomněme také v této souvislosti, že Ježíšová synovská oddanost a věrnost nebeskému Otci se na poušti osvědčovala, i když neměl možnost jít každou sobotu do synagogy, jak bylo jeho zvykem. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem. Skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dnů Poncia Piláta byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z Vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou, apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů, očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Bůh lidstvo miluje a dal mu desatero, aby je učinil šťastným a chránil od zlého. Prosme o pomoc při zachovávání Božích přikázání. Bože, věčný zákonodárce, pomáhej církvi věrně uskutečňovat zákon, který si ustanovil. Prosíme tě, vyslyš nás. Pozbuď zákonodárce, aby při své práci vycházeli z tvého zákona. Prosíme tě, vyslyš nás.
Obnov v hříšnících vědomí tvého zákona a jeho trvalé platnosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Veď nás k tomu, abychom lehkomyslně nezanedbávali účast na nedělní bohoslužbě. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, přijmi tuto nejsvětější oběť za Mudr, Janu a rodinu. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, pohleď na svůj lid a dej, ať žije tak, aby všechny jeho snahy a touhy směřovaly k tobě a u tebe byly naplněny. Skrze Krista našeho Pána. Se, aby Bůh přijal oběť své církve. Posilni nás, Bože, účastí na Kristově oběti, abychom uměli odpouštět svým bratřím jejich providění, když my sami tě prosíme za odpuštění. Skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi. Zhůru srdce. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť ty nám vždy znovu dáváš milost pokání, ty chceš, abychom se připravovali ve zbožnosti a horlivé lásce na slavnost velikonočních tajemství. V nich jsme dostali počátek tvého života, v nich rosteme k plnosti tvého synovství skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid,
aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se nám stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme. Proto na památku spasitelné smrti tvého Syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díků vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého Syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmíření. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu, našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi. Upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, naše biskupy Vojtěcha a Pavla, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Pomodleme se společně, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes
a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť Ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jenom slovo a má duše bude uzdravena. Thank you.
Modleme se. Bože, ty nás živíš už na zemi nebeským chlebem a dáváš nám tak už nyní podíl na tom, co je dosud skryté našim očím. Prosíme tě, dej, ať se v nás způsobením této svátosti plně rozvíjí tvůj božský život skrze Krista našeho Pána. Dnes máme třetí neděli postní. V sobotu bude výroční den zvolení papeže Františka. Sbírku haléř svatého Petra jste podpořili 27 tisíci korunami. Pán Bůh zaplať za každý váš dar. Velice vám chci doporučit loterii svatého Josefa. Je na stránkách biskupství a vůbec v ní nejde o peníze. Přenos mše svaté je stále na internetu v neděli v 10 hodin a svaté přijímání a zpovídání bude odpoledne dnes od 14 do 16 hodin. Tak, jak už je teď zvykem, tak příští neděli budou mše svaté v 7.30, 9 a 10 hodin a pište se prosím na ně vzadu na nástěnce. Svatý otec papež František je teď na návštěvě v Iráku. Prosím, zkusme tu závěrečnou sloku písně mít jako prosbu za to, aby se vrátil v pořádku a aby ta jeho návštěva splnila svůj účel. Přeji vám požehnaný týden. Pán s vámi. Prosíme tě, Bože, veď srdce svých věřících a udělím svou milost, aby v trvalé lásce k tobě i bližnímu plnili všechna tvá přikázání. Skrze Krista našeho Pána. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.